Od večer neděle 17. listopadu roku 2024. S manželkou jsme krůček za krůčkem postupovali pražskou národní třídou a spolu s námi všichni ti, kdo přišli sdílet radost ze svobody, bylo nám dobře. Je dobré a potěšující navštívit 17. listopadu centrum Prahy. Pokud můžete, za rok se tam vypravte. Jistě, já vím, lepší by bylo, kdyby se taková akce a tolik lidí zhromáždilo v každém městě naší republiky, ale asi nelze mít vše. A tak je lepší něco než nic. Ostatně, nadspaný rychlých, kterým jsme jeli do Prahy, dokazoval, že na pražské národní je skutečně vzorek národa ze všech koutů naší vlasti. Plagátů, stánků, výstav, transparentů bylo mnoho. Najednou jsem na jednom transparentu zahlédl slovo HUK. Další písmena byla zakryta. To, co nám někdy bleskne hlavou, věru žádnou cenzuru nemá a tak mě napadla taková ptákovina, že to je třeba nějaký fanoušek našeho Huga. To je totiž moc pěkný kocour. Ale ne, za chvíli byla vidět cedule celá. Bylo tam ještě slovo free a spolu s písmeny hook ještě písmeno S. V angličtině free hax, obejmutí zdarma. Transparent držel mladý muž a bylo zřejmé, že kdo chce, může být tímto chasníkem obejmut. A skutečně, jedna paní už rozvírala paže a obětí bylo na světě. Zdá se to na první pohled iniciativa trochu ujetá, divná, oběti cizím člověkem na chvíli, k čemu to je. Jenže, jenže existují i lidé, kteří i na krásný státní svátek křičí veřejně sprostná slova na adresu těch, kdo jsou jiní, než by podle těch řvounů měli být. A i z jiných projevů společnosti se zdá, že hrubosti přibývá. Jak se jí bránit? No, tak jak to jde? Všemi prostředky. A jeden takový prostředek může být zdarma nabídnout na rušné ulici něco tak důvěrného a silného, jako je osobní obětí. To vlastně znamená realizovat úplný opak zášky. Je to veřejné, je to evidovatelné, je to vzpřímené a důstojné. A jednoduché. Oběti zdarma. Vážení posluchači, éterem to není proveditelné, ale trocha fantazie pomůže. Posílám vám oběti zdarma a rád. Váš Daniel Ženatý